operativního nasazení celní správy. Provádí násilné zastavení zájmového vozidla tak, aby nemohlo dále pokračovat v jízdě. Právě probíhá zadržení pachatelů. Ti jsou pomocí speciálních maků a chvatů vytažení z kabiny řidičů a každý musí být podroben bezpečnostní prohlídce. Další členové skupiny operativního nasazení zaujímají kruhovou obranu, stejně jako v první fáze, a krýjí prostor realizace proti případnému napadení zásahového týmu.